Dnešním hostem v rámci cyklu Architekt v praxi je pan architekt Lukáš Blažek. Lukáš Blažek založil studio Ječmen, které působí v Olomouci, ale nemá realizaci pouze v Olomouci, protože je to už hodně významné studio. Má realizace i hleda zdejní. Pan architekt Blažek studoval v Praze a zajímavé na jeho studiu také je, že i jeho manželka je architektka a že s ním v tom studiu pracuje. A o tom všem nám asi bude dneska vyprávět. Tak se prosím. Dobrý den, dámy a pánové, milí kolegové. Já jsem si pro vás připravil takovou jako rychlou slideshow činnosti naší, to znamená mě, mých kolegů, kterých je proměnný počet, ale je nás zhruba třeba 5-6 a máme takové malé studio v Olomouci, Ječmen, a v podstatě věnuje se všem architektonickým úlohám, od urbanismu po interiér. A víceméně dost věcí se nám staví, děláme jako víceméně spíš jako pořád v takovým tlaku, že máme hodně zakázek. A je to taková jako dnešní přednáška, je taková trošku reflexe člověka po, já nevím, 8 letech praxe, že by vás to co mohlo zajímat, jak to vypadá. Tak já projedu tady úvodní slide, a to je v Praze jsem se setkal, měli jsme takový malý studio L8 s kamarády, byli jsme 4 a chtěli jsme kancelář, tak to je hlavní nádraží Hradlo. A to Hradlo by sloužilo dole jako kancelář a nahoře je to reklamní pilon, který by nám vydělával peníze. Je to vlastně na stížení vinařské třídy a magistrály. Tak a bych začal, tak věnujeme se tedy širokému spektru. Já bych vám teďka pustil takové krátké video, nebo takové mostičky z videa. V Olomouci je muzeum umění, které oslovuje architekty, aby jim udělali něco v rámci jejich měsíčního nebo dvouměsíčního cyklu. A my jsme trošku jako drze chtěli udělat projekt takový jako schválně utopistický a sarkastický, a jmenovalo se to Moře v Olomouci, tak to bych vám teďka vpustil, jen takový jako kousek z toho. A já jenom tady, já začnu ten úvod, asi je docela dobrý, jako vědět, co to jako je. Na trhu architektury má tady drahého kolegu, spolustudenta a zároveň velkého tvůrce a vizionáře, pana architekta Lukáše Blažka ze studia Ječmen, jenž se rozhodl jako první vstoupit do veřejného prostoru v rámci projektu Muzea umění v Olomouci, které zahajuje činnost divadla architektury. Vytvořili jsme i svý zázemí pro prezentaci architektury, přednášky, diskuze. Muzeumění, jestli znáte ten projekt, takový vedle stávající budovy je Proluka po 5 domech, které se zbouraly, tak místo toho je tam teďka velká ohrada, je tam asi 35-40 let a v podstatě je to takový jako prostor za ohradou, který je škoda, že nikdo nepoužívá a vlastně je to takový mrtvý území. Tak jsme dali nahlédnout v podstatě lidem jako za ohradu. A já to začnu ještě možná, ještě bych to začal možná jinak. Začnu skicou, která u nás předcházela. A ta skica je jaksi taková jednoduchá. A ta skica je taková. Takže jsme udělali pódium a dali jsme nahlédnout lidem za ohradu.
Našli jsme si tam nějaký takový kulturní program, jakože uděláme dobře za Ovarou. A ukážu vám tady jednu vtipnou scénku, nevím, jestli je vtipná dostatečně, ale je to jak Hana v podstatě surfuje na prchně. Nikdy nebude to taková touha. Já doufám, že zkusím tu variantské osy až s druhou. Každý se mu to náhradně. Ruda nad Moravou,
byla cesta. Já to teď jenom projedu pár takových ochutnávek, aby to bych měl dva projekty, které bych v podstatě zhrnul, jakým způsobem se nám dějí taky ty myšlenky, procesy a i pro vás jako začínající architekty, tak bych vám ukázal některé věci, které ten architekt v té praxi dělá, že to není pouze vymýšlení konceptu nebo dělání krásných detailů, ale je to složitá koordinační práce a je to vlastně takový komplexní úkon nebo výkon dlouhý v čase a znamená často řadu kompromisů a zároveň těch kompromisů nesmí být moc, aby to dílo, aby z něho něco zbylo. Nebo aby to bylo dílo, aby to nebylo utilitární stavění. Tady je model věže, který ověřuje skutečnost. Když jsme v Olomouci, kde je relativně hodně konzervativní památková péče, tak jsme chtěli udělat věž na jednom pozemku. Je to takový ověřovací model, jako se dělal v baroku, jednak u jedný ze střešních latí. Zahrádky na sídlišti. V tom regionu my se nepohybujeme úplně v zadání, teď už jo, ale v zadání v Olomouci, jako ve městě, dostávali jsme hnedka, teďka nedostávali městské zakázky nebo takové ty lepší práci v centru, takže jsme jezdili na okraj toho okresu nebo toho kraje a pohybujeme se na Zábřežsku, Šumpersku a věnujeme se zemědělským stavbám nebo věnovali jsme se zemědělským stavbám a tak dále. Takže jsou to krásné úlohy. A já to tak jenom proběhnu. A teďka začnu takovou velkou krajinou úlohou. Oslovil nás díky té práci předtím, kdy jsme potřebovali souhlas sousedá s trasou kanalizace přes jeho pozemek, tak nás oslovil investor, že se mu líbí ten projekt předtím a že má údolí, nebo že majetkově ovládá celé údolí Výčící Chocušinou, což je na Staroměstsku, na česko-polské nebo na moravsko-polské hranici. A v podstatě tento člověk chtěl po nás koncepčně vyřešit celé údolí s přesahem do jako dalších údolí, kde majetkově neovládal jenom ty chalupy. Je to vesnice Hýčice pod Tušinou, kde je zrušena, kde ta obec úplně zanikla. Je to rekreační osada. A my jsme tedy vzali lyže a projeli jsme si všechny ty vleky a předjaří jsme sledovali se starou mapou, katastrální, kde všude byly meze, kde všude jsou sbory, kde všude byly lidský stopy, lidský činnosti. A tak jsme nasávali tu atmosféru a udělali jsme takový jako generál, co s tím údolím, nebo čeho si chytit. A je to teda jako krásná úloha, časově náročná, ale krásná. Putování krajinou, sbory, opevnění, a vznikl z toho takový nějaký masterplan, který vlastně já vás nebudu zasvěcovat teďka do těch detailů, protože to není ještě tak zajímavé, ale spíš řekli jsme si, co v tom údolí budeme dělat, že v něm budeme zimě lyžovat a v létě pást krávy a mít tam sady. Je tam založený rybník a vlastně obnovili jsme stezku původní cest, jenom pro vaši zajímavost. Těhinčicí nebo v tom pohraničí se stalo to, že relativně intenzivní zemědělství, tam byly normálně pole, kde bylo pšenice a tak dále, tak vlastně to zmizelo, dneska jsou to louky. Slezl níž les a nahoře bylo dřív pastevectví a dneska je tam úplně jako volno. Tak, taková jako velká proměna krajiny posledních polců německého obyvatelstva. A dělali jsme tam pár takových drobných intervencí, jako výtvarných, to jsou hromadnice, kdy z polí se vyzbírají kameny a ty pole jsou čistý, můžou se orat, okopávat. A ty hromadnice, na těch hromadách kamení byly listnaté stromy a kolem se pásl dobytek nebo tam bylo pole. A ty listnaté stromy tam zůstaly, zarostlo to pole lesem a ten les je jeličnatý, užitkový, smrkový. A když opadá listí na těch listnatých stromů,